A nejvíc, kdo tady Hello? lže, tak je vždycky černoška, takže je Danek. Tak byl to Danek. Tak jo? Hello? You're infected. Teď jsem infikovaný, no. Tak Roman, pojď. Jo, ale furt. Ej, píče mi to zkrade. To není tvoje. Danek, když tak... Ale tak to už víš, ne, jak se pije krev, když... Jo, zabiju, give me shotgun. Bere. Pojďte mi dát do brkovnici. Já ti nedám, vole, to by už vůbec. Že, pojď, Danek. Na co je tady tohle světlo? Give me shotgun, please. Na co je tohle světlo? Chtěl jsem na se step on it. Now. It's Hunt! It's Hunt! Shotgun. What do you mean? He stole my shotgun. On je Afrika? Why? Stop. I have a lethal injection. Your mic is too loud, man. Nice, blood is here. So who has the shotgun? I don't know. Roman, what I don't. To Mluvíš, že Danek? It's Hans, guys. Are you sure? How you know? Cause I have an injection, and I can kill him right now. Are you sure? It's a Hans. Hans. Kill him. I can't. Kill? It won't let me. Kill me. Ah, lovely blood. I like think blood. Lisa. Hey, well. Yeah. Do you like blood either? I like blood. Blood. If I could, I would drink all of the blood on the world. Can I drink your blood? Yeah. Can I drink yours? Yeah. Okay. I'm bad. Hey Roman, ty zmrdem, co ty? No co? Já jsem tě viděl. Co to nekučo? Co to zajebal? Peace, diet! Co Rachel? Drunk blood, I see. I'm here with Nina, all the time. I believe you. Yeah, I am. I was in the group with Nina all the time. I believe them. Get the scanner. And check Lisa. Hey, look, yeah, do it then. Come here. Check whoa, me. Whoa, what's happening? Co něco řekne? Okay, you're good. Okay, you see? So I'm proven innocent. Where are Lisa? Okay, so Rachel's good. Lisa drink blood. Because he's a missing. Why can I not use this? Kuba, vím, že jsi to ty. Can I only use it at night? Takže jako jediný ty dochybíš. Co? Někdo do tebe píchnul. Tak dík. Kdo do tebe nějak píchnul? Help, please, I'm trying to kill me with the infection. He's trying to put you with the syringe. Yes. Because I'm running. What? I'm running away from her now. Tady dáne píče. Is this who's shooting? Yo, what? Who's shooting who? Who's doing that? Is Lisa. Hans! Hans, kill me! I gotta check because on you her. Wanna kill me. What? Wait, what the fuck? Wait a minute! It's you, isn't it? No, like, what? It's Danko! It's Lisa! It's Lisa! It's Lisa! I told you! Lisa. No, stop shooting me! Guys! You are idiots! It's Lisa! No! Okay, kill me, I'm innocent. Alright, you guys deal with that, I'm going outside. Hey, přestaň! Ty k***a! Peace, homie! Hans. Peace! Guys, it's Hans! Is it really Hans? Yeah, it's Hans. Why me? The bitch on the come for me, vole. I got my eye on. Help, wait, no, don't shoot me. Yeah, it might be Hans. Yes, I think so. Is it the Vira? No. Give me that chink.
I think I'm dead though. Whoa. I'm gonna die. Don't worry, you're innocent. Wait, what the fuck? You don't need to be scary. Let's go to the group. Jste kde? Já jsem dole, na fuse. Takže mám. I got the fuse. I'm opening the exit. I'm getting out of here. I got your back. Okay. Let's prepare for them. Or not. Let's get out! Skoro jsi nezabil Romana, Kubo. Co? Kubo jsi nezabil Romana třeba. Proč? Nevím, protože Kuba byl... To byl já. Ty jsi umřel? Ale... No, mě zabil Kuba. Ale víš co, ten Alex, on to... To jsi jenom ty, Kuba, vole! Furem ty, pičo! Ten Alex, on stál na místě a on to potom livnul, pičo. No, to jsi furt ty, vole, máš procenta, vole. Takrát, kamo, jsi byl 10 krát, jo? Kapíš to? Kapíš to, Kuba je nenapadný, víš, on řekne, že jsem já a hned do mě začne střílet. A proč říkáš, že to jsem já? Když mi, já jsem byl co dobu u Romana a ty řekneš, jsi Hans! Hans! To jsi tak pičo, chodil, ty kokot. Jsi nebyl u mě co dobu. Ty jsi nebyl u Romana, ty jsi tam byl sám jednou. Já jsem byl s Ninou co dobu. Tak jsem byl chviličku sám a on řekne, Hans. No však, no a byl jsi to, vole. Bo jsi stipnul teďka, vole. No netipnul. Jsi stipnul. Kdo tam byl to zabili. Počkej, já mám token. Jsi má něco mi dá ten board. Já mám taky token jeden, jak mu ho dám? Co už mu dám? Jak mu ho dám? No a teďka tam musíš to. Máš tam nějakou fialovou, modrou nebo něco? Fialovou. Tak vem tu fialovou. Víš co jsem dostal? Na Hance pozí like. Jak ji vezmu? No tak musíš to uhadnout, vole. Až to ani s ním bude jako, to máš jak normálně jak pěný tím, jak bude tím míchat. Aha. Když neseš debo, tak to uhodneš, vole, to je pro debily. Já jsem dostal like na Hance. Teďka, když teďka jak dohrajou, nebo potom teď hře, teď budu to. 12. Pičo, easy win, že Danek, takže jdem na chvíli. Jdu. Ale Danek prostě přijde ke mně. Já si tam pičo beru na boje a on přijde. Hans. Proč jsem černý, jo? Hello. Komu to píská, kurva? Nevím. Who is pískat? Já nic neslyším. Já to slyším, to pískání. Tak to bude asi někdo z nás tři, protože oni nemluví teďka nic. Z nás tři ne, vole. Okay, I am innocent, okay, I am innocent. Nice try. Kde to je? Dík. Mám, a to Roman. Takže pokud někdo ne... Já nevím, co to bylo ani. Na oživení. Samozřejmě, no, pokud nikoho neoživíš, tak to si tě. Tak to bych ti asi neřekl, co to je teď, ne? Tak já jsem můžu podívat, co to je. Chápeš to, Danek? A jenom, co tam bylo, a jenom, co tam bylo. Neoživení. No tak neoživíš, tak si to ty, vej. To je, se nějak moc díváš, Danek. No, aby si tady nám nevypil krev. A třeba se proklepte a zničí to. Shotgun je? Proč si tak moc shotgunu ten zmrt? Němec piče má shotgunu, takže to je Němec. It's Deutsche Kinder. I'm here with... Dane nějak nemluví. With Nina. Kdo je Němec ale? Hans. Za tebou. Kde je Čenk? Tako nevím, já tu furt jdu dvojci s ní.
Takže my jsme tu ve třech, jestli si nepromiň, tak si to někdo z vás střívil. Bude to jasné. I got the fuse. No taky. Vlastně ještě nikde neviděl ujebanou krev. Měl zatím. No tak jsem tady nestih. Jo, Danek je Alex, vole. Danek je nějak potichu. To se mi zdá. This is mine. Stay back. Tak. Au pičo! What? He's... No, he's hamstring! It's not me! What are you doing? It's Hans. She just drank! Oh god! Au pičo, tak kamo on... Já si jdu pičo s Hydromanovi to a... It's Hans. I did what? Kamo. Fucking Deutsche. To tě jen tak zabil, vole? Jo, tak já jsem u tebe, vole. Ko nemrtví už? Jo. Hmm? Jedu k Romanovi a on mi zabije, ale ne. Hitla. Jsme mu dali vout, vole. Tak jsem možná nestřelil, ale. No, a proč? Protože jsi s ním? No, tak já jsem... Got a fuse. Igo, já jsem ještě Danka neviděl. Kde to je, vole? Kde je Danek? Já chodím pořád za tebou, nevadí. Jsi kdo vůbec? Jo, Alex. Jsi... Já nevidím fuse, vole. Tady krev nechybí. Proč nevidím fuse? To musíš najít. Mám. Ale jako to, kde to dala, že mám fuse u sebe, vole, jo, tu je. Tam je 20 metrů ode mě. Vazí? No. Tak je to někdo z nás tři asi. No ty? Jako že nás pět furt. A já mám půl na to vylečení. Já nemám nic, mám 9 nabojů. A já jsem ještě nevěděl, že by někdo ubral krev. Tu jsi ty, Kuba. A? Že tu jsi na... To je Danek. Já si kam... Sadil bych teďka pravou kouli a je to Danek. Sadil bych pravou kouli, ale je to Danek. Kdo mě sekl teď jen tak? Tak se. Já jsem u Danka. Nikdo mi jen tak sekl, jo? Hejte. Že nikdo mi jen tak prostě sekne jdu za to. Já jsem byl u Danka. Teda, kde děláš akci? Na co? Hej, počkej. Hej, Nina teďka přišla. Hej, Nina se proměnil. Roman to je. Ne Roman, to je skin, vole. Nejsem to já, vole. To je skin. A což je má skin? Kde jsi? Já jsem s Ninou. No tady, nahoře, Kuba za sebou. Pojď. Hej Roman, jak to může být, jak jsem mě, no. Ty si, já jsem mě, jo. Roman to bylo. A on tu čeká, Roman, to je píču. Tak co mám dělat? Nechám vás projít, ne? Třeba jasné, to je Roman, ne? To bylo jasné, že? A proto si šel dobu za Kuba a říkáš, že to je Kuba, vole. To bylo jasné, Danek. Easy win. Bohužel, když je se mnou kokot.
Jack, prostě se mnou je Dilino. A pěkně jsem vás zabil. Zabil jsem skoro všechny, kromě cigoušky. Hnusné. A ty jsi nepil, ne? Ale krev pil, proto nejde. Pil jsem, vole. Tady druhou. To. Proto nejsem, ale já jsem byl oniny. A kdy onina vedle mě spojí. Já vím, to už bylo jasné, že to jsem já, vole. A že máš skin, vole. A tak to neznamená, že ten skin jako jsem já, vole. No a tak třeba to nebrdanek, a nebudu to já. Proč ne? Že skin nemá. Ani já. Ty jo. No a? Ale může to být někdo z nich? Tak to jako, tak to se mi, stalo se mi jenom párkrát, že by někdo měl skin. Někdo byl jsem hodně krát ten zabíjen. Řek jsi byl už. Mhm. Jednou jsi byl? Jo, jo. Ještě řekni, že ne, vole. No. Hej, kámo, že nám bude půjdu. Promeníš se přede mnou, kamo, já ti svítím a Roman, ty zmrde. Mm-hmm. Já ho a nic, vole. S devítkou v ruce, ale nevadí. Uteče a danej. Roman, ty zmrde. Musí tím ksichtu, vole. Nebrojná. Tak čest, danej. A on zmrde. To nejsem já. A pak v menu, vole, lže, pičo. No jo. Hello. Hi. Hi. Kr, kr, kr. How are you doing? Japanese guy. Pa pa pa. Krrrra. Poo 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 poo. Poo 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 poo. Krrrra. Pa pa pa. Pa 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 pa. Krrrra. Testing. Skiri papa. Kamu nevím proč, ale někdo to seká. Roman? Hej, někdo pil, někdo pil, někdo pil. Cheng is at the boom. It's Cheng. Cheng, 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 Cheng. Guys, it's Cheng. He just drank blood. In front of us. It's Cheng, Cheng, Cheng. Let's vote him. He just drink. Come here and I will show you which drink this. Look. Alk, look. Look, Alk. This and this one. The. Vote, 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 vote. Cheng, Cheng, Cheng. Vote. If you not vote. Až je to Danek. Já jsem střelil! Ne, to nebyl ty, vole. Jsi nevystřelil si, kamo. Já jsem vystřelil, ale byl jsem infikovaný, ale vystřelil jsem ty kokot. Nevystřelil, to byl Hans. Vystřelil jsem, pičo. Tak pozdě, ale. Hej, já ti jsem infikovaný, ale já jsem vystřelil. Hej, já jsem viděl, Danek, tohle byla, tohle je asi nejvíc na piču situace pro infikovaného, kamo. Jo, ale to prostě musí střílet jinak si, vole. Jo, ale já jsem měl jeden naboj a nula. Já jsem vystřelil a měl jsem nula nula, já jsem vystřelil. Tak Hans vystřelil a ty si vystřelil hned po něm. A ty započítal se jeho Hanse, jo. Jo. Ok, guys, vyvin. Pojďme na brokovnici. Dobrý, ale kapeš to? Danek jí poprvé a říkám má frajera. Tady prostě pije, umy krev. A ještě u tebe. A tak vy už jste vyhrali, ne? Jo, akorát jsme dobehnul. Jako to musíte dokončit akorát? Jo. Jo. Mhm. A byl to Cheng a ty jo. Okay. Jo. Tak kamo, ale buď si, ty si dostal pek retina do týmu, vole. It's over. No jako ale furt lepší týpek než ten, jako i ani ne. Jako chtěl jsem se napít, no ale za mnou byl ten píčus. Já jsem přišel, ale já kamo, jsem střelil do něho, ale já jsem uvažoval. Ale čum, Cheng je vedle nás a on začne pít. Já jsem za ním, on přednou vypije, vole, dvě ty, vole. Čekaj, no, tak... já jsem stál a slyším. Urk. A pičo, ej, Roman, někdo to pije. On přiběhl. A my s Romanem ho čumíme a on si vyběhl před náma napije. A město se automaticky nebo když si vyberu? To. Co? Promění. Ne, to... Tam máš napsaný ty musíš transform. Na, ty buď na... A když to ty naplníš? To víš, vole, už jsi byl, vole. Nebyl jsem, pičo, já fakt nevím. Byl jsem ty, vole. No Roman, řekni mi, jak to je, pičo, vole. No dáš ty, vole, prostě a tak to víš. Když si naplníš jako tu sílu, tak můžeš každou noc, anebo když je rage. Že Blood Rage. A Blood Rage je myslím, že náhodně a... Ne, vždycky... Blood Rage je to myslím. Když máš ne, tu... Ne, pičo, je náhodně a potom je, když máš exit otevřený, tak je 100%. No, když je exit, no, tak je pravě. A jinak je to je náhodně. To ještě nedostal. Zase jediný. Deploying tracker. Sweet. I'm using the inspection kit. No tak čeknu Alexe. Infected! I'm not. Infected. Joik. Joik.
Proč za mnou lozí, kurva? To si ten traket, vole. A hledám ty dopisy, pičo. Já jsem traket, vole. Ty už jsem vyzbral, já. Jako, těžká hra, že Danek, když máš chuje v týmu. Jo. Ono to je těžké, jsem... no, když máš čoraka. A já jsem hrál. Ale jsem chtěl, že se do něj střílel tak pozdě, no. No však, já jsem byl... To právě, jsem že musíš, já jsem tež byl sám. To, no. Já jsem tež byl sám, ale to ne. Aspoň jsem zabil 3. Jak Danek úplně zrageil. On tu čeká, pičo. What are you doing? It's why infected. Did you kill me? Go vote, please vote. Vote, please. You retard. What? Infected are already dead. The demon, pičo? Postižený, vole. Zavím Alexe, jo, před koncem. Kde jsi? Můžeme ho zabít. To jsi štyroma. On běží po tebe. Jsem venku, a on pičo do mě střílí. Ale jsi třeba modřema vlasama? Jo. Děj, pojď vzít věci rychle. Já mám pocit, že ti tam je morfin. Jsem. Až mám morfin. Ale ne, jestli to nehradu, i nechce smrtit. Kde jsi? No je, pojď. Je, pojď, běžím. Pojď. Kde? Tak mi to dej, dostaneš XP. Pěkný ho. Pojď, já dostanu XP. Mě nevadí. Pojď to, pojď, běž ho píchnout. Já jdu, to... A jeho píchneš? Modrovlasý smrt. Čum. No ale já vím, ale čím ho píchneš, na něho klikneš pravý nebo něco? Ne, klikneš levým. Já jsem mě to nešlo, protože jsem klikl na tebe, mě to nešlo. Ne, ty jsi měl mrt, ty jsi měl toho, že ožívíš. Aha. Zrvení chce. Jako, jak vypadá i ta druhá? Tam máš lepku nebo taky... Jak máš na tom přístroji, vole. Jo, vím. Nevím, jak se to jmenuje, vole. Já nemůžu ani najít ten, já nemůžu ani najít, vole. Tady ten druhý. A pojď exitu, on to bude. Já jsem našel Hanseho. Ale aj Hans říkal, piču, že to. Ale zabiju Alexe, protože ten mě dal dolů. Já si tam dostanu, prvě. Kde? Tady, zabij ho. Sia! Easy win. Čo mi, jak se vám kroutí, ne? V křečích. To má za to ten zmrt. Tak očekáme, než mám vykrvací, vole. A Danek žije? Jo, já žiju. Já vidím, že žiješ, vole. Já jsem něco klikl, já jsem to asi lízl. No, ukáž? Tam levo. No, ti dva, vole. Jak on prohrál, ne? Chudák. Počkej, nedávaj start. Dávám token. Ale bych chtěl halus, že jsem dostal za něj 500 expů skoro, nebo několik. To má za to, no, že... Počkej, no, já ti řeknu, jo? Jo, to mi 4 hodiny bylo. Jo, dívej, Danek, si jak máš tu tabulku? Kou tabulku? Jak jsi vždycky v tom lobby, tak tam vidíš tabulky, co se stalo. Já jsem v lobby a nevím, že tabulky. Ne, to vždycky skončí, ale máš to, ne, lobby s tabulkou. Tak ne, nejsem tam. A tu ten tvůj, vole, vypil krev, pičo, 3 krve před náma. Pičo, oni si radí, pičo. Třeba Polak. Ale my ne, pičo, my furt. Danek, čup. No to 30. Polak. Jo, to zabijem. To je moje druhé já. Piče, zabijem prvního a druhého, vole. Musíme zabít oba Polaky. Pa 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 pa. Musím být Klaudy teďka, bys tak prca s ním. A jinak Danek, jde s Bčkem, mluvíš se svojím typkem. Proč jsem kurva černoška? Jo, já budu mluvit se svojím typkem, když jsem, vole. Tak právě proto si musím butnout TeamSpeak. Polak mi vzal skin. What's up? You Polak. Jsem Polak a mám polské trište. Ne, ještě neprca. Sweet Pauly. My head. Ten kloko, co se protahuje 4 hodiny. My head. I na sem. Tím to je za to pár třetích hrách. Je to? To bereš, Kuma. Já? Je to odemkl. Ty? Pičo, zabijem Kubu. Co? Já jsem innocent, no.
Hm, tak proč mi to kradeš? Pro svého? Proč mi to ukrad? Jako, to nemám, to nemám. Jojo. Já budu chodit za ním. Budu chodit za tím. Já se dívám, jestli tu nechybí krev, víš, Dan. Já chodím za Čenkem. Nechybí tu krev někde? On má sovětskou vlajku, kamo. Sovětské tričko. Má rosake. Ta s to čenem, ta čena, co to vypila. Co měníš, co měníš, vole, ten... Lisa drink. Roman? Jo, je to Lisa, jo, ona to vypila. You're lying. Because... It's a Lisa. I see drink. It's not me. Je to Lisa, pojď, Kuba. Já nemám čene tričko, ty debile. Já jdu za ní. To nejsem já, ty kokot. No ne, ta druhá. To nejsem já, vole. Nina. Tak to řekni. Nina, řekni. It's Nina. It's Nina, guys. Stop! So it's me or her, or what the fuck? What are you doing? Pojď sem, Roman. Ty pojď sem, já jsem už shotguny. Seriously? I got a fuse, man. I'm not even infected. Stop! Yes, you are. I see you. No, you didn't. Jedu k brokamici, Roman. Hej, počkej. Ty jsi s ním bez do. S kým? Ty. Roba? Zabili jste jí? Jo, brzak je to. Ne, ona to. Ona to je, a proto to dávám jediný fuse, bo. Yes, Nina. She just drink blood in front of me. I see too. Nina. She's next to me, trying to kill me. Pomoc je u mě, nahaní mě. Pola, gran! Je to Nina, vole! Round ball! Nina. Je to Nina, she just tried to kill me. Nina? But... Je to Nina, vole! You have cute voice. Guys, come, Nina. No, they're blaming me. What's him? Yes, it's you. Yes, it's you. I see you. But you have good voice, that's all. No, please, no. Yeah. Tak jako vy říkáte jo, vole, a nejde to. No už jsem tu, vole. Nina? No tak to je pozdě. What is your skill? Ale já nemám naboje, kurva, jak ji mám zabít? Jako to můžu i nožem? OK. Jo. Já jsem to ní bodal, jak byla na zemi, nic. I don't know. Nina, where are you? Mám to mi do middle. You have cute voice? If you innocent. I'm thirsty, I'm just drinking blood. But yeah. But nice drink. That's true. Well, you're infected with cute voice, that's suspicious. Stop joking. Stop joking. Já říkám, že mám pěkný cute hlas, ne? I'm seriously. Well, you are infected. Mám fuzzy. Why did you try to kill me? Někdo jde po mě, piče, no. Ona tu pije, ona umě! Chunk? Help me, guys! Monsters! There is! Right! Kill him! I'm not gonna kill you, stop! Stay down! Is Nina. Come on, I have fuse. I got fuse. Come on, I have fuse. Jak jsem dostanu? I'm going to get the last fuse. Počkej, to je Nina a kdo dal? Nevím, možná ten týpek, co je s náma, nebo Kuba. A Kuba, vole. Kuba! It's Alex! Je to Kuba. It's Alex! A jak víš, help! A jak to víš, to si mě? Bože, já si proměnil, piču, že jsi viděl. Aha. Já jsem úplně nikde jinde, ale nevadí. Kdo to leží? Okay, so it's Nina and já Alex. Ležím. Ty ležíš? Tak já jsem měl tebe, ty debile! To si těžko budu já. No tak mě zvedni. A jak? Já nemám, vole, mrtvý. Hej, já to nemůžu být, já jsem byl skemnutý dead, a byl jsem innocent. Jsi Nina, guys. You're dead? A kde je Nina? Okay, so it's Alex. Já jsem dead. Alex and Nina, okay. Proč já, vole? Protože řekl, to není to pravda. Pojď mi to rád. Nedám ti to. A já to nejsem, ty debil, tak mi nedělí, vole. Pičo, ne, jsi to ty. Nejsem. Let's get the injury. Počkej, Nina ještě žije?
Don't Podzem, give it to Alex, it's Alex. Hej, je to Nina, no, pičo. Já kámo, je to Nina, já jsem ji viděl. Nenam, ne, pojď to dát mi, já jsem confirmnutý. Tak pojď mi to dát. Roman, je to Nina. No tak mi zabij, no. Je to Nina, fakt Roman, bez piče. Where is Nina? Nina, where are you? Já jsem ji viděl na začátku, myslím, že už jste ji zabili. Ne? Je to ten Rusák, ten Rusák, zabij ho, je to Rusák. Není to Rusák. Pěkně to robí. Nina! Mám shotgun, počkej. Já jsem ji viděl na začátku, jak to pila krev. Já nemám čím se bránit, jo? No, to seš podle mě ty kam, ale. Ne! Já smrtám. No Roman, co je? No? Jako kdybych to neříkal, že ty ten Rusák, že? No a počkej. Je to Alex. Ale počkej, on ležel na zemi. No a je to Roman. Není to Roman. Ne, tak je to Polak. Však já jsem umřel, vole. To je Polak a Nina, vole. Tak já jsem to říkal na začátku, je to Nina, vole, ona to pila. Já vím, ale pičo, ona mohla být mrtva. No ale jak jsem mě zabít? Pičo jde procházeli a kdyby si přišli, tak je mrtva, chápeš? No ale pak to zvíře, pak ono pomyšlo, tak my jsme ho zabili, ale... Nezabili! Potřebujeme tři vody, chápeš to, když někoho položí, potřebuješ tři vodovat ještě. A já jsem nebyl s váma. Jako a my když je zvíře, dva, jo? Když je to zvíře. Byli dva a potřebovali jsme poslední. A vy dva se byli pěkně někde v žití. I když je to zvíře, skurvene? To, ne. To je Rachel. Jo, co říkám, je to Polák. Ty vole, že to je Alex. Tak jako Nina to bahne od začátku, ale kurva. Dane, když je pičo tma, nemůžeš nikoho zabít, když je tma. Takže máme jenom utíkat, jo? Nemůžeš hlasovat, musí se prostě bránit tak. A když položíš toho infikovaného a je proměněný, tak ty ho zabiješ a on se spavne. Aha. A co říkal, kurva, kdybyste, říkám, kdybyste byli... Já jsem nevěděl, že jste ji položil. Já jsem to sám nevěděl. To i vidíš, když je položený někdo. Kamu, ale jsem vůbec nevěděl, že to je vole ta Rachel. Oh, dope. No a my jsme potřebovali, kdybyste tam byli, tak Nina je mrtvá. Ale o Rachel jsem vůbec nevěděl. Ty, jak jsem tam asi měl být, když jsem to nestihl. Já jsem si přidal tu z minula. A to je Nina úplně. Jo, no. Však já si píšu s tou Ninou teď. Jo, co jí píšeš, že chci? No, pe, dude, ha, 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 ha. A já. XD a křížek. Hello. Bonjour. Tingle skrrr. What's up? It's again you, Hans. Zase on. What? Pičo. Hej, jak máš to kanecké tričko, to je modré? Yep. Já to chci tež, pičo. Testing. Testing. Nelíbí to se. Ty si pána říkáš, že ty pičo, to je modré, bo to bude prostě nějaká sračka. Hec. To je kuková brokovnice, pojď. Chceš mi dát? Kamo, ty jsi nějaký podezřelé aktivní. Nevěří, jo, teďka. Pičo. Danek, ty mu nevěříš všech 10 her, ale 11 hru mu řekneš, ať se jde po brokovnici? No. Hey, pičo, počkej, ty zase Hans, ten Němec? Mhm. Je skurvený Němec, že? Ej, pane, mi to Nina, kamo. Však to je to blanina, a já nemám naboje. Didi, však čekujte tu krev, kterou dodáme do toho. Udělejte dvojčky, udělejte dvojčky. Takže si najdete jednoho a chodíte furt za ním. Tak to poznáte. Právě že ne, právě že lepší chodí ve skupině, nemůžu udělat nic. Ani se proměnit, bo instantně ho dáš dolů. Podívej se, teď chybí Hans. Hans, it's Hans. Já bych tomu věřil. Oh, why? Ah! You're drinking blood. Just Hans! Pojďte Hanse, Hanse, Hanse. Where is missing the blood? Kde chybí ta krev? I didn't! Kde? What? Hej, já nebudu hlasovat, dokud nevidím tu krev. A tak už vidím. No je to, kurva. Stay down! Guys, vote. We can vote at night. Guys, come here. Nemůžeš hlasovat v noci. Ale dívej se, on tam má furt ty kokotiny, ale co? Žijíš vedle, vole!
Však jsem ho trefil, ty kokot. Ne, ty jsi střelil vedle, jsi to vidět tu kuku. Jsi debil? Ty střelil jsi vedle něho. Kamo, ty jsi kokot? Tak počkej, vedle něho. Ne, nejde počkej si. Nejde zimi kokota. Kamo, ty jsi byl kokot, ale jo, trefil dvakrát. Trefil jsi vedle něho. Ne, počkej. Nej, tak viděl jsem to. Střelil počkáme. Jsi vedle něho. Ne, ty kokot, počkáme na nový den. A jako potkáme, tak ho budeme hlasovat všichni, jo? Viděl jsem, že jsi střelil vedle něho. Ne, já budu hlasovat, já nemám problém. A ty jsi slepý, kurva. Ne, já jsem viděl jsem ten odlet. Hej, viděl jsem ten odlet. Ty kulky. Co to meleš, vole? Ještě udělal zvuk, vole. To, no, kulku, ale zvuk toho, jak si ho netrefil. No, však uvidíme, kde je Hans? Kde je Hans? Pojď, jdem ho zabít. On chybí, tam je zadu. Pojď. No, ale jsi, trefil. Trefil jsem mu. Ty si fakt myslím, že to jsi ty. Mhm, proto jsem hlasoval svého tedy. No pokud, tak pokud to jsi ty, tak mi to dej, Danek. Co? Tady toto. Ty mi dej, co ti mám dát, bro? No a pojď sem, Roman. Nejdu. Pojď sem. Rachel, come here. I wanna scan you. No problem. Where are you? Where are you? Come to the middle. I'm in a group. Come here. Čekuj mě, vole, pojď. Check. Innocent. Oh, so you see. Ale střelil jsi vedle něho, vole. Nestřelil jsem vedle někamu. Tak to nikdo není vedle něho. Střelil jsem ho, já jsem byl jediný, kdo ho votoval. Tak to bude černoška, vole, to bude černoška. Guys, buď to bude ta černoška, Danko. Danek, nebo... Ty. Jino. No já to nejsem. Buď to ta černoška. My nemůžeme být jistí. Tak vole, kdyby jsem to byl já, tak ti řeknu, že to je identifikovaný. Ne, protože to je Danek, takže on by hned věděl, že já jsem innocent. No, bude to Danek? Protože to bylo jasné, že Danek. To je Danek, vůbec. Kdo pil teď krev? Já jsem do tebe. Já jsem to celou dobu s černoškou. To jsem byl sama. A kdo chybí? Nina. Who is missing? Nina missing. Guys, nevím, kde je Nina. Is Nina, guys, Nina. Jsem missing. Come on. Ne, jsem to byl Hanse. A to jsem zdal, nebo jsem slyšel krev? Nina je tu, she just put fuses. Dala fuse, tak já nevím, vole. To bude ta černoška. Pičo, kde jsou ty schody? To prostě musíš. Proto tak na piču. Nina, what do you miss always? Ona nemluví. Nikdo z těch tří to je. Nina. Nina vůbec nemluví, pičo. Kde? When you kill me, it's okay. Vote. Kde by, Danek? Serious? Proč? Ta pičo, ona furt chybí, chápeš to? Ona furt chybí. At least someone's trying to escape. A máš tu, to i nechci. Takže ty když nějakou klikneš, že ho zabiješ. Tak jestli mi zabije jako Innocenta, tak... Roman, kde jsi? Roman je Innocent, já jsem ho skenoval. Je buď to seš ty, nebo Lisa, anebo to byl jiný. Nebo vy dva, ve. Já vím, že chybím, ale já jsem u exitu. Já jsem ho to, vole, já jsem skenoval Romana. Hej, je to ta, píča. Lisa? Jo. Roman, schovej se někde. Já jsem dal fuzi. Máš baterku nebo něco? Mám kameru. Už běží k východu. No pojď, exitu. Jsi tu? No, já jsem mrtvý za pytel. Otvírám. Krimi. I'm at the escape hatch. Tady vole! Stop it, what the fuck? Who's in trouble here? Ne, to je Danek, vole. Danek je mrtvý. Já jsem mrtvý, ve. To je Kuba, vole. Kuba už tam šel, vole. Já jsem utekl. Já vím. Pak ona běží k exitu. Běž tam, Rohan. jak myslel, ne? Kamu, ale chápeš to? Tak já si myslím, že to je Nina, protože furt chybí. A když jí řeknu, proč chybí, tak neřekne ani slovo. Kdyby se aspoň nějak obhájila, vole. Řekl, že to nejsem já, Roman. A zase to byl Hans, vole. Nevím, čour. A však já jsem neřekl, že jsi to byl ty. Ale dívím se, že Dánek mi dal pro komice.